živě a pustíme se do toho. No. Kdybys pak měla během hraní nějaký dotazy, jak se fakt jako nebudu ptát. Hlavně vůbec nevím, kam teď mám jít. To já ti vysvětlím. A do toho místa, kde je čarodejnice. Which is about. A jinak teda jsme živě, takže zdravíme všechny, ať se dívají nebo ne. Ať se dívají ahoj, teď ahoj. Nebo někdy v budoucnosti. Návrat do budoucnosti. Aha. A dneska se podíváme na jistý hrad. Je to až třetí ten. Zpátky? Kolečko? Zpátky. Je to až třetí náhrobek. Jo, takhle. A tady půjdem kam? Aha, tak ne. Tak druhej. Tak to se omlouvám. Which is about. Protože v minulém díle jsme se podívali na Josefku, že jo, na falešnou Josefku. Jasně. A dostali jsme vodní na prdel. Dostali jsme vodní na prdel. Znova jim masit nebudem, prý tady jsou boží mlýny, tak uvidíme, co vymyslí. Doslova boží mlýny. Až tak jsem se trefala? No, ne úplně přesně, ale... A teď tě poprosím, jdi dolů až, jakoby, ne tamhle dolů, na druhou stranu. Tamhle vidí nahoru, bacha, budou tam čarodejnice a půjdeš cestou až dolů, až dojdeš na křižovatku. Takže semka, jo? Mhm. Jinak hodně lidí ohledně toho minula si myslí, že původní Josefka byla nějaká jako světice, že jako úplně úžasná, nějaká zlá napodobenkyně jí převzala, zabila, přeměnila. A, pizdo. Jau, hajzla. A to si s nima poradila docela hezky. Sakra, já nic nevidím! Do prdela! Ty zmetku! Tak zdrhej, Alice. Tak ne. Sakra. No tak aspoň víš, co tě tady čeká. Na tyhle ty působí zase střelit a vyrvat střeva. Dobrý den, střeva ven. Okej. Jo, ale pravděpodobně původní Josefka stejně nebyla nějaká úplně svatá za prvý. Byla to církevní chemička, když to tak řeknu, která se zabývala čištěním krve a děláním efektivnějších léčiv z krve. Což zahrnuje spoustu experimentace a podle... Spoustu mrtvých malých dětí. No, to je taky možnost. A experimentace je podle církve nejlepší přece na živých subjektech. Jo, takže ta, co Josefku napodobuje, tak pravděpodobně přišla ke stejné věci, kterou tam měla rozjetá už Josefka jako taková. Ženský, ty vole, neválejte se tady takhle. Jde se k němu připížit? Jo, většinou to jde. Otázka, jestli se nebude otáčet. A velký chvilku a malý. Jo, musíš pak to držet. No, tohle je taky možnost, ale... Musíš ale jakoby vyšlo to. Vteřinku počkat, než to spustíš. To má asi kratší vteřinka. Ale vyšlo. Jo. No a jinak pak minule jsme měli debatu, ne na streamu, ale soukromně ohledně toho měsíce, že jo? A já jsem pak teda zkoumal ty lokačky. Já si myslím, že poprvé, když se dostaneme do Jarnhemu, tak to, co tam vidíme, není vůbec měsíc. Že to je slunce zapadající. Ono tam je to špatně poznat, ale já myslím vidím si... dalšího kata, vůbec mi to nelíbí. Hmm.
sakra! Ty vole, au. Drhej. Nenech se takhle chytit. Musíš být chod v pohybu, seš lovec. Ne těžítko na knížky. Těžítko na knížky, jak seš to je to? Ne, myslím, že ne. Těžítko na papíře. Trošku princip těžítka na knížky, co by jako dělal. No, aby ti knížky neodletěly nikam, nebo neutekly. Aha. Nevím, v jakém žiješ univerzu, ale... V tom, kde knížky mají nožičky a žerou malí děti. Trošku pračetovina. Tak, kam teď? Tamhle vidím, že se něco mala. Aha, můžeš zkusit tady přijít k tomuhle tomu sloupku. Jak tady je. Což je jakoby ukazatel křižovatky v tomhle vesmíru. Protože to bylo v tom, jak jsme měli tu pozvánku. Prdele, někoho slyším tam. Tamhle jsou psy, tamhle je kat. Nechoď na ně, zkus jít k tomu. Co to? Boss fight, že by? Ježiši ne! Už zás. Myslím, že tím vždycky až končíme. Že dostávám na prdel, teď už to bude od začátku. Minule jsme tím začínali. Ježiš, přeběh mi mráz po zádech. Ale opravdu jako. No. Jsem se ani nevšiml, že tam je vlastně církevní šála pověšená. Je zvláštní. No dostala si pozvánku, tak přece tam nepůjdeš pěcha, ne? Křížek? Mám hezký boty, ty vole. Ty se mi ale líbí. Tohle se mi nelíbí. Je v pohodě. Nějaký voajér. Tam je spousta voajérů. Důležitý jsou ty oči, ne? Potřebujou získat oči. Čarodějnice získávají oči. K čemu asi, aby mohli voajérovat? Víc očí, víc lidí. Jako z pohádky, viď? Vůbec se nebojím, já mám jenom strach. Zajímavý, co? Krásný. Nepřipomíná ti to něco? Celý ten, jako celý to intro? Co by mi to mělo připomenout? Drákulu. Jo, takhle, jasně. Ale tam byl voska. Ale tady jsou zase ty koně už dávno mrtví. Tam byl voska a ten voska ho vyloženě vysadil tam, že? No, jasně. A pak urychleně odjel. Takže teď se dostáváme na místo, o kterém už jsme slyšeli. Gausi, čau. Zdravím, zdravím. Před tebou lampa, tu rozhodně rozsviť. A o tomhle místě nám povídal nejstarý známý Alfred. První ti doporučím jít tamhle k té budově, tam je to v celku bezpečný. To byla rychlá smrt. Pozoruješ, jak tady umřel, jo? Aby se... Bylo to očividně hodně rychlý, takže... Tak, kamže? Tamhle, jak je ta budova vpravo. Pravo. Tam. Musím ukazovat, jak na letadlových lodích, vyloženě. Vlaječky. Tam ženská, sorry. Jo, tady potom bude zkratka.
tu zatím neřeš, to nepůjde. Mm-hmm. A když zabočíš ti kousek dál, bacha, ať nespadneš, a zabočíš vpravo, zase tam, tak by tam mělo něco být, jenom nějaká drobnost, ale aby jsme to sebrali. Nějaký prašule. No a teď tě nechám, aby ses tady porozhlédla. Do prdele, co to je? No fuj. To jsou jenom blešky. Ženský mám vlezla do zadku. A taky jako nějaký trošku jako... předimenzovaný, ne? Mhm. Ne, já už jsem na to přišla, to nejsou blechy. To je Samara. No. Samara, která pije krev. A tamhle taky něco je, hele. Červíci! Orgor chorchoj. Něco na ten způsob. Tohle jsou jedny z nejsilnějších nepřátel ve hře. Nevím, kde to má hlavu a kde to má zadek. No, tím, čím to jde dopředu, tam to má hlavu. Jen jestli nelžeš. Fakt, nekecám. Jen jestli to není naopak. Haj, zle! Ty vole, ty seš nějaký aletone! To se mi vůbec nelíbí! Pupko, leč se. Aha, dobře. Okay. No, tak... krásná. Tak můžeš zkusit paní. Ještě jít dolů tam, jak byl ten červ, tam je nějaký předmět, myslím na jakoby nějaký šuter na vylepšení zbraně. Mm-hmm. Takovej ten, ne jakoby čím vylepšuješ leveluje zbraň, ale co se do ní zasazuješ. Mhm. Jo, a jinak Alfred nám teda o tomhle místě říkal, protože tady jsou ti s tou zlou krví. Jo. Neboli, asi to můžu říct rovnou, místní obdoba upírů. Akorát upíři tady fungují trochu jinak. Upíři tady jsou očividně blechy. Tohle nejsou oni. Tyhle ty bytosti najdeš potom i v dungeonech. Tudíž je dost pravděpodobný... Ježiš, nejsou to tam ty... Jsou... ty vole, ne! Hele, slečnej, tak takhle až ne, jo. Jo, jo. Sakra! Nedošá hlas. Ne. S těmahle na férovky prostě jít nemůžeš. Je... dobře, třetí smrt. Tohle byla druhá. Tohle byla třetí. No. Jak chceš vidět, jak tuhle oblast... Třetí mě sundal kát. Jo, to je fakt. Chceš vidět, jak tuhle oblast prochází profík? No. Tak já ti to ukážu, jo. To proběhneš a nebudeš se jim věnovat. Mm-hmm. Proběhnu, pozbírám. Ok, dobrý, tak jo. Ne, že tyhle ty šupáci jsou fakt vyloženě jako jenom v steku. Kdysi dávno jsem se naučil s nima bojovat, pak jsem to zase zapomněl a pak jsem si řekl, že to vůbec nemá smysl. Tam už jsem byla. Já vím, ale nebyla s táma. Tady mě možná zatím zabijou červy, ale pak si uděláme ještě druhý kolečko, když tak. To se nepočítá. Mhm. To bylo nějaký rychlý, ne? S těma pijavicema. Mhm. No. Jinak to, co vidíme tady, je jedna jakoby ty červy. Mm-hmm. Jsou jedna z verzí vermin, neboli prostě parazitů místního světa. A ty paraziti získávají různé podoby. Příští lokace, pravděpodobně do které půjdeme, tak budou mít úplně jinou podobu. Tady to jenom... projdu tady? No, já tady udělám jenom pár detranů, abych to sebral. Nechně. Jak si tě nevšímáj? Ta jedna se mě nevšímá, protože je tak přežraná, že se nemůže skoro hejbat. Tak proč ji nezabiješ? No, protože mě mezi tím zabijou ty ostatní. Aha, super, tak to jsem neviděl. Přeskočku. Tak.
Tady se vyléčím a doporučím ti vzít si tuhle zbraň a předám ti to. Jakým stylem se funguje s touto zbraní? Tak si párkrát vyzkoušej rychle tady na tomhle místě. Ještě než půjdeš dovnitř. Pej zpátky. Zpátky ještě. Já už jsem tam chtěla jít. Zdravíme lidi. Nový sledující. Já už jsem tam chtěla jít. Tak si vyzkoušej ještě dlouhou tu zbraň. Asi ji budeš potřebovat. To je pomalý jako svin. Je, ale zase silnější. No, dobře. No, tak to ale uvidíš. Ona totiž, ta zbraň je jakoby, de facto má svatý buff, takže dává trochu větší damage na místní osazenstvo. Tady někdo pláče, vej? Jo, a vůbec se mi to nelíbí a nevěřím mu to. Do prdele, tamhle to další. No. Kdybych z toho měla pokrát dobrý pocit, se seda. Já to věřím, no. Tak, další mrtvej. Pláče, takže nevím, jestli... Do prdele! Kurva drát, co to bylo? Tak zdrhej zpátky ke vchodu. Zdrhej ke vchodu. Uhni. Ty vole, co? A kolik jich tam je? To stíháte prdel, ne? A tamhle vidíš u schodů, ještě poluprůhlednou. Uhni. Jasně. Svíčky klidně poraž. Jedno by mělo být zdechlý, jo? Jo. Regeneruje se to nějak, nebo? Ne, regeneruje. Je jich tam jenom určitý počet. Jsou poměrně pomalý, ale dávají poměrně dost silných úderů za sebou. Jasně. Takže se nesmíš nechat uspamovat. Aha. Sakra. No jo, vybrala jsi špatnou taktiku. Prdela. A nebo zkus tu tvojí zbraň, ta je trochu vylepšená. Oni jsou nějaký jakože slepí, ne? Oni jsou slepí a podřezaný. Dva v jednom. Mhm. Něco jako šampon. Jo jo. Protože to nám právě říkal Alfred, který je součástí popravčí. Ježiši, no sláš tady u centru. Kde to je? No, tak já ti tam doběhnu. Tamhle nebo to doběhni, tamhle nahoře ty vrata. A právě jedna z prvních událostí v tomhle světě zaznamenaných, tak je to, že popravčí, prvně nikdo z té původní školy vzal určitý druh té krve, na kterou oni zkoumali, a přinesl ho sem. A tady to začali požívat a stali se z nich trochu jiný bestie, než bylo zvykem. Tak, ale teďka už je i vidím. Mm-hmm. Předtím tam takhle nebyly, že jo, ne? Jo, přesně tak. To bylo takový to překvápko, milý. Strašně milý. Jedna nula. Mm-hmm. No a pak Mr. Logarius šel, vzal svoje nejvěrnější popravčí, vzal ten hrad stačí a prakticky všechny tam popravili. Až na pár lidí, který tam nebyli, a na královnu, která zabít nešla. Dobře, takže mám počítat s tím, že je tady jedna blokka, která nepůjde, jo? Zabít nepůjde. Co je tohle?
To je sluha, který leští podlahy. Tak kdo leštil? Mm-hmm. Kolik jich tam je, ty vole? Dost. To koukám. Prvně na ní. Svíni. Jo, dobrá taktika je vždycky přiběhnout si na dosah tvýho těžkého útoku, bodnout jí, odstoupit si, ať tě nesekne. Mm-hmm. Ty! Spíš u těch duchů. Akorát tyhle ty duchyně nejsou moc jako lorově vysvětlený. Protože tady není v tom světě magie jako taková. Tady je jenom jakoby síla těch prastarých bytostí, těch bohů. Ale magie jako taková ne, takže... Proč zůstávají naživu, to nikdo neví. Ale pravděpodobně je to zase spojený s těma ozvěnama krve, který mají v sobě nějakou esenci té bytosti, ve které ta krev byla. Do prdele, tady jde někdy něco velkýho a to se mi určitě nebude líbit. No, seš to ty. Mě chceš říct, že jsem tlustá? Asi tak. Ne, máš na rameni jenom těžký meč. Tak, na té jedné straně to vypadá, že tam je to čistý. Mm-hmm. Takže tady ještě jsem nějakou viděla bubku. Jasně. Jo, teoreticky se k ním dá i připlížet. Tady u těch duchů se vlastně nabízí dvě možnosti, buď to je to teda jakoby nějaká ta ozvěna krve, která nabyla živý formy, nebo nemůže úplně jakoby z toho světa odejít kvůli té speciální krvi, kterou oni požívali, která je... A ještě tady furt někde breč. Tam jich bude ještě potom dál víc. Tam jich potom bude ještě dál. Lády, lády, lády. To je konec. Jo, protože ta krev, kterou oni používali, oni jsou de facto příbuzní teďkom s tou původní rasou, kterou oni našli v těch katakombách. No a druhá, a jelikož jsou vlastně zbavený krve, tak proto jsou to jenom takový přízraky. Ta ozvěna je strašně slabá, protože v nich nezbylo skoro žádná krev a zůstává jenom prach. A nebo naopak, díky tomu, že jsou zbavený krve, že je nechali vykrvácet, podřízli jim hrdlo, tak tohle je to, co zbylo z toho těla po tom, co se zbavili ty krve, že ztrácejí na půl tu korporální formu. A sakra! A tohle bylo blbý. Zasraný schody. Ty schody jsou náhodou čistý. Vidíš, že tady mají lidi, kteří na to dbají. Ale byly na blbém místě. Kdo to kdy viděl, aby tady takhle byly schody? Úplně blbě postavený prostě. Aha. To je další. Sice klasický architektonický prvek, ale jako... Ale špatně postavený. Kdo to kdy viděl? Přesně. Zkus prvně druhou stranu, kde se pak dostaneš dál. No dobře, když říkáš, tak se půjdeme... Ale neříkám, že tam nejsou nebo... Tak prvně dostaneme přes prdel na druhé straně. Ok. Jo, tady jsou dvě potvory. Tady spíš jen tak jako vzdychaj.
Ale, dolů, tam někdo vylez z pozarohu a to se mi nelíbilo. Mm-hmm. To byla další svíňa. Jdou si pro tebe. No tak pojď. Pojď, hele, tady jsem. Šup. Nedělej, že mě nevidíš. Se rozčiluje. A umřel. Tak. A je ožbitej. Tak počkej, nemělo by se tohle spíš říkat Trakmánie. Čeho? Trakmánie a je rozbitej. To nějak nechápu. Trakmánie. To je to s těma autama. Jo. Tam řeší, že jestli je to rozbití nebo není. Já myslím, že to řešíš všude, jestli je to rozbitý. Protože všichni víme, co s tím je. Je to rozbitý. Tak, tady je čistič. To je takový mistr propr. Mm-hmm. Čistí čistě. Tak zkusíme prvně propra. Ty vole, když ten propr je tam tak na hovno. Mm. I nízkou země. Svině. Zdravě. Tak, pojď. Ah! Jo, pizdo. Za to umřeš. Tak, teď na druhou stranu. Tady už nikde nic není, viď? Tady už ne. No, takže to, co tady zatím vidíš, je všechno díla mistra Logariuse a pomocníků, nebo jakoby lidí, kteří mají společný řád s tím Alfredem. Aha. Akorát Alfred je až pozdější fázi, já si spíš myslím, že on se k tomu dostal jak slepej k houslím a že ta instituce už dlouho nefunguje, jak by měla. A on se prostě rozhodl, že bude jeden z nich, protože nebyl nikdo, kdo by ho odporoval. Jo. Ty svině. To se mi nelíbí. Co to má na té hlavě? To je takový ten, míváš to na renesančních a barokních obrazech. No to nemyslím, ale ona ta hlava vypadá, jak když je psí a ne člověčí. Vidíš to? No dost blbě. To budou možná jenom vlasy. Nebo taková jako napůl koňská. Hm? Jo, oni budou mít takovou tu masku, jak nosí teďka. Jo. Koně. Pokud chceš udělat vtipný internetový video, tak musíš mít tuhle masku. Ano. Krásně osvětlená místnost. A vůbec se mi to tam nelíbí! Jdeš pryč, jo? Ano. Tak, tady to máte dobrý, takže tady to asi nepotřebuji vidět. A nějak to potemnělo. Trošku. Já tady hlavně nikde nikoho nevidím, no. A to se mi nelíbí. To je správně. Je mi jasný, že si mám jít pro tu věc. Mm-hmm. A v tu chvíli to na mě skočí. Mm-hmm. Klasika. A dá se to najít předtím? No, možná když to takhle obejdeš, tak se dostaneš úplně mezi ně a... Obklíčej tě ze všech stran. Máš už jenom jednu láhvičku? Mhm. Velice taktický přístup. A
to je dobrý. Takže dvě jsou dole, jo? Mhm. Teď je otázka, kolik jich tam je. Dalších 15 zbývá. Asi tak nějak. Že tamhle nějaká chodí do zdi. Nějaká brečí po pravé straně, ale ta bude už tamhle za těma těma. Za těma stolama. Se rozčilujou frajerky. Konečně mám pořádně čas podívat se na ty obrazy na stěně. Dobrý, líběj. Aha. To bylo špatný. Mm-hmm. Tak pojďte, frajerky. Se na vás počkám asi holky tady jako, jo? Jo, jestli teda jako nevá. Privá. Ty vole, ne. Tady jsem, hele, hele, tady. Ej, ne. Ale jo, tady jsem. Tady to sluhové postavili špatně, všechno znova. Co je? Já jí chci vylákat. Jo, v pohodě. Vím o dvou, že tam zbývají, stoprocentně ještě. Stoprocentně jsou tam dvě ještě. Tak já se asi pichnu poslední lahvičku. Asi jo. Stejně nevím, jestli to bez té lahvičky zvládneme, ale... Ještě to bude jako mazat, jo? Ještě tam bude kousek, jako... Teď teoreticky můžu vzít to na tom prostředku, jestli tady něco není hnedka. Ale asi dobrý. Kulky. By se radši lávičky, viď? Mm-hmm. Tamhle je bedínka, jak tam něco pláče. Tam bude asi průser, co tohle? Tam bude jenom poslední nepřítel, bych řekl. Teď jsi mě nasral. No. No jo. Tohle byla z prdele klika. Mhm. A co pak tu máme? Novej obleček. Skvělý. Byla bych radši za lahvičky momentálně. Momentálně jako... Mhm, tak tohle nezní. A víš, co je na tomhle oblečku zvláštní? No. Že je to ten samej, který má jedna naše známa, kterou jsme poslali do toho, do kaple. Takový kurvý kroj. Spíš kroj místní nobility. Kurvý kroj. Jsem tam. Ano, tam. Jo, protože... Zase tady spousta těch šlechticů, je to vyloženě napsaný v nějakém předmětu, se ho nosí tím, že jsou nějakým způsobem příbuzný s královnou, třetí bratranec z osmýho kolene a blablabla. Takže takových tam je, že to ani nikoho nezajímá. A ta naše slečna do bezpečí, tak je pravděpodobně s ní taky nějakým takovýmhle způsobem příbuzná. Takže v sobě má i krev těch předcházejících. Tumeranu. Proč se mi to tady vůbec nelíbí? Protože jsi rozumná.
pořádně si prohlédni sochy, jo? Spočítej se. Tady. Ženský s dětma. No. Nějaký království, za nima nějaký nahatý ženský. Tamhle zase ženská s dítětem, nějaký král, pod králem nějaký malý ženský a nějaký gorgoyle. Dobře, co to znamená? No tak klidně běž dopředu a zjistíš to. Že něco z toho žije. Něco má trochu jinou barvu než to ostatní. Tamhle to vzadu je nějaký až moc šedý. Mm-hmm. Je to tak. Mm-hmm. Tady ten král je až moc šedý. Ten král je v pohodě. Ten král je v pohodě, jo. Takže ta Megera tamhle? Ne, tyhle jsou v pohodě. Ty za tebou jsou v pohodě. Takže průšvih jenom tamhle ty dvě malý dole? Jenom jedna. Aspoň v tomhle místě. Jenom jedna dejchá. Kurva drát! A to jsem tě ještě varoval. Jo, a s tímhle taky nesmíš na férovku. Mm-hmm. A je na něj úplně jiná taktika, než na ty ostatní musí. A nebo když to stihneš, tak i takhle. OK, to bylo hezký, ale spíš náhoda. Ježiši, já potřebuju lahvičku. To potřebuješ, no. Co je nahoře? Se tam podívej. Já si myslím, že to je jenom jiný průchod tamhle dozadu. Někde tady ještě nějaký takovýhle zmetek? No určitě ano, ale kde? Ježiši, ne. Já se zase leknu. A? Ne, nevím kde. Že on taky neví jako kde. Podívej se třeba nahoru. Jo, ono je taky jako, když mají křídla, tak je dobrý se dívat občas nahoru. To nevidím. No tak ještě jinám nahoru. Tamhle. Ale čistě teoreticky, když se proplížíš pomaličku před ním, protože tamhle za těma třema suchama velkýma jsou schody nahoru, na tu věž, kde se k němu mohla dostat zezadu. A možná jsou tam dokonce láhvičky. Buď to je tam vylepšování na zbraně, anebo láhvičky. Ale bacha, aby něco nebylo vpravo ještě. To prdela. To je horor. Sakra, kudy mám jít? No. A kdybych teďka si zaběhla zpátky. Tak to všechno budeš muset procházet znovu. A dala bych to spodem. Jak to myslíš spodem? Tady spodem po schodech. No. Tak budu dál tady od toho zmetka napravo. Ale budeš blíž tam tomu, ale teoreticky, když se propížíš, tak by to mělo být v pohodě. Jsem si někde nevšem, jak kovovej má zvuk, když dejchá. Aha. Jo, jinak tohle to je, tyhle ty nepřátelé se jmenujou ztracené děti minulosti. Nevypadají ani moc jako děti, ani že by byl nějak extra ztracený. Takže tohle je pravděpodobně místní obdoba toho prokletí bestie. Mm-hmm. A jinak můžeš tady i občas z některých míst spadnout dolů a zabít se, jo? Takže bacha, kam šlapeš. Za ní máš, veď? Ten vypadá v pohodě. Já myslím, že když půjdeš pomaloučku, polehoučku. Zas tak pomalu nemusíš. Tady nic není. No, tam jsou schody nahoru. Nechoď až tak pomalu. Běž pomalým já krokem. Já se ho fakt ale jako bojím.
Vím, že ty možná ne, ale já to nechci dělat celý znova. No, tak se snaž. Jak ho můžu sundat? No, nějak. Špatně. Když ho jenom zhodíš dolů, tak se mu asi nic moc nestane. No, tak to je logický, že jo? No, tak můžeš zkusit dát silný útok zezadu. Myslíš, že zvládnu prvně vybrat tady? Já bych to neriskoval. No, tak já jsem si říkal, že třeba by tam byla lahvička. No, já si myslím, že on stejně spadne nějakým způsobem dolů, takže... A hned po tobě nepůjde. A pokud budeš mít štěstí, jak se zasekne mezi sochama. Super. Lepší vylepšovadlo, ale... On zní jako, že jde po těch schodech. A nebo si tam jen tak jako přechází, jak se koukni z vrchu. Nahoru na tebe asi nevyletí, ale nespadni. Taktická kamera. A zase se mezi schody. Tak to máš ochu asi na dlouho. Víš co, ono je tam nasněženo, tak to trochu klouže. Očividně. A nebo se to snaží odtlačit. Tak dobrý. Takže tohle je vyřešený. Mm-hmm. Ale nevím, jestli se odsaď nedostane. Jakoby naschvál tobě dozad, jo? Jo, jasně. Znamená ho, ale... Ale když se budeš udržovat odstup... Prdele. Jak malý. Právě. Bacha má docela dosah. A sakra! Tak čau, hoši! Mhm. A teď nahoru. Kam jdeš? Pryč. OK. Už tam nechci být. Aha. Mhm, dobrý. Tak jo. Tak no. Tak jo. Tak já to proběhnu. Jo, jsem mrtvá, to vím. Dětku plesnivé. Díky Obamu. Ano, díky Obamu. Smetci škaredý, fuj. Tak já si myslím, že už tam nepotřebujeme nic sbírat, ne? Tak... Ne. Máme to vysbíraný komplet. Vy mě nechte, jo. Na vás nejsem zvědavej. Zajímavá jenom věc... Jenom procházím. Zajímavá ano. Věc, že když se dostanete do dungeonu a vyrvete tam někomu střeva, zůstane tam velký flek krve, tak je tam nějaká 20% šance, že na ten flek krve dojde tahle potvora, která je před hradem a začne ho vysávat. Jaký možnost? Tak jo. Mám to tady projít? Jo. Ne, to jsem nechtěl. Taky se chce objímat svině. Mhm. To je Francouzák. Dává Francouzák na záda. Prase jedno. To starý plesnivý dědci, teda nevím. No takhle, na ně funguje... Oni jsou jak želvička. Mhm. Akorát trošku větší želvička. To je hubenější, bez krunýře a s křídlama. To ale spadne jinak, na zádička. Jinak naprostá želvička. Lehce, že jo? No jo, no jo. Se rozčiluje. Kdyby ses nerozčilovala, kdybys měla takovýhle pařáty. A byla mi takováhle zima rozčilovala. No. A ještě k tomu byla astmatik. Takovejhle astmatik. Dobrý ráno. Díček. Vstávat. Zmrde. Vstávat a cvičit. Tak schválně.
Jsem ti zase nějak špatně, viď? Jo. Nebudem si dávat pusu, že ne? Já už jsem na to přišla. To je artritída v posledním stupni. Ježišmarja. Pěkný pacinky. No, artritída v posledním stupni. Tak, a jelikož už nejsme hloupí a už víme, po čem se máme dívat. Tak tamhle jeden sedí. Čau. Těsně. A jak ho hodíme do lodu, že u sebe neměl nic dobrýho. Paradoxně by si řekla, že když umí lítat, takže ho takovýhle pád nezabije, ale... No, je otázka, no. Ono s těma blanitýma prstama se asi blbě lítá. To jo, no. To je jak slepice, jenom na krátkodobý přesun. Jde potom jak po flusu. Moje jméno je Indigo Montoya. No, zabil jsem mého otce, připrav se zemří. Ha, jako Homer. Jasně. Taky umím výpady, vidíš? Dobře ty. No. A kdyby si byla bývalá, nebyla zemřela? Ano. No, to bylo dobrý, no. Dál. Tak potom tady kousek za těma dveřma je zkratka. Aha. Ale super. Já se tady ještě... Vyber si, kterýho ubereme. Jak vyber si, kterýho ubereme? No vyber si, kterýho z nich ubereme a kterýho necháme spadnout dolů. Momentálně obírám kočku. Tak, nějaký rozpočítavadlo, znáte někdo něco? Maria, to dobře, než... tak toho. Aha. Ještě by sis vybrala. No jo, by jsme tady zestárli a narostly by nám křídla. Pane, já tady jenom obdivuju krásnou výzdobu. A máme nový oblečení. Mm-hmm. Super. A já bych možná změnil obleček, co to je na to, už jsme dlouho neměnili. Já bych se chtěla podívat na ten kurvý kroj. Na kurvý kroj? Hmm. Jo, je to... Oblečí kurvý kroj. Je to vyloženě... Ty vole. Dobře ona. Ale je to strašně slabý, je to dobrý jenom proti útokům, jakoby, který mají něco společného s krví. No jo, dobře. Ale to nevadí, tak asi zvládnem. Ne, v pohodě, to klidně to přehoď, ale jako kurvý kroj dobrý. Tak, tady si odemkneme zkratku. Ty vole! Nekoukat pocitný. A jsme zase tady. Jo, to je na tom začátku. Super. Nejvíc mohli jsme si... No, to je jedno. Láhvičky máme. Chceš si to projít dál? Klidně můžeme, ale převleč mě. Tak já ti dám něco, co by mohlo být dobrý tady proti místním. Myslím, že to bude dobrý. O, něco, co bude dobré na místní poměry. Mhm. V čem se tady nestratíš, jo? Mhm. OK. A jak sem šli ty popravčí, jo? Tak tohle to je jejich úbor. To má na sobě právě i Alfred. Super. Tak, tady už jsou zase tam ty... Plačící dámy. Počkej, s těma už si umíš poradit. Počkodí. Umím, ale nevím, jak to budu dávat na level kočka. Myslím, že to zvládneš. Pokud tady není ještě nějaký překvapení. No prdele, takže je tam něco ještě hůř, jo? No zatím dobrý, zatím jako... Vždycky, když řekneš tohle, tak to znamená, že je tam někde ještě větší průser. Prdele. Tak celá ta hra je jeden velký průser, já nevím, jestli jste ještě jako nepokopila, ale tohle bylo dobrý. Ta šla na jednu ránu, ne? Jo. To už byla načatá od předtím. Jo. Předtím takhle
ještě trošičku trefil. Jasně. Se vstekej, blbko. Kryť, já vás chci jenom vysvobodit. Mhm. Proto se tam pak objeví znovu, když chvilku počkáš. Fakt? No, tak to vždycky, když se vrátíš do snu. Do jsem vám rozházela knihy, omlouvám se, madam. Takový škody, ale jako pěkná knihovna. Jako knihovna mazec. Knihovna jako je hodně dobrý. Akorát tady uctívají kachní žabáka. Ne, to zobrazují, co mají rádi k obědu. Myslíš, že jsou to Francouzi, jo? Ano. Když se koukneš doprava, na ten sloupek. No, jasně. A víš, proč Francouzi jedí jenom žabí stehínka a šneky? Ano. Na nic většího se netroufám. Všechno ostatní by je zbylo. Aha. Přesně. Jinak, jestli tady máme nějaké francouzské posluchače, jak se omlouváme, je to jenom vtip, samozřejmě. Protože všichni víme, že Francouzi jsou ti, co se dostali nakonec na měsíc. Že viděli jsme tam Kurva, co to bylo? Co to je? Co to mám? To nechci! To je taková nepříjemná, ošklivá věc, kterou na tebe lítají šipky. Který ti tohle dělají. A dělá to ti velice agresivní. Dobře. A když se koukneš dál, pořádně do té místnosti, tak víc jakoby vlevo. Támhle něco je na schodech. Mm-hmm. Ale musí se k tomu prvně probojovat přes ty, jinak tě uspamujou. Tak pojď. Pojď za mnou, frajerko. Šup. No, a jak jsem říkal, jinak všichni víme, že Francouzi se jako na měsíc dostali jako první, protože sice jsme viděli záběry americký vlajky na měsíci, ale vlivem slunečního záření je to teďkom bílá vlajka. Jasně. A proč mají Francouzi bílou vlajku, všichni víme, že? Mhm. No, protože nemají rádi Brity, že jo, a Britové měli od Churchilla takový to nikdy se nevzdat, nikdy neustoupit. Tak oni dělají úplný opak. Tak. Dobrý, nebo ještě někde nějaká blbka? No tak, asi tam ještě nějaký budou, ale... Neslyšíš? Ty kundo. Zajít po té svině nahoře, víš? Ale museli tady mít hustý koncerty, když tady mají takovou jako pěveckou základnu. Mhm. Další svině zdechla. Tak ještě dvě minimálně tam jsou. Mm-hmm. Pak teprve můžeme na tohohle kryploida. Tak pojď, už vám... Holky, tak cestu už si tam zvládnete snad udělat, ne? Už jsem vám ukázala, kudy. Nedělejte, že jste nesamostatní. Se vyhybám šipkám. Plnej Matrix. Jo. Ale jako dobrý. Au, tak ne. Tak šup, blbky už malý. Tebe zvou, že jim rozbíjíš nábytek, víš? Jo, takhle. Tak sorry, slečny. Sorry, já chtěl víc. No jasně, strčí dopředu, když už je napůl mrtvá. Ty vole, ty jsi taky dobrá kamarádka. Dokud nás smrt nerozdělí, a já si myslím, že to je jako... Už smrt udělala svoje. Tak.
Ještě tam něco slyším. Možná teď bacha vlevo, případně, no ale... Teď. No, proto. Jo, tamhle. Ale ta je zabraná do čerby, ta nemá čas. To bude nějaký román. To bude nějaká románčka. No. Viděla, že všechny její kamarádky čtou stmívání a pak si přečetla, co to je a co jsou za její kamarádky. Jinak běž zpátky, vidíš tamhle tu truhlu, jo. Dostaneš se tam jenom, když tam skočíš tady zvrat, teda zvrat. To je zvrat, co? Tady z vrchu. Aha, ze schodu. Myslíš jako takhle? Ne, trochu líp. Znovu a lépe. A máme novou bouchačku, která je nám ale k ničemu, protože je dobrá, jakoby, když máš vysoký blood tinge. To je divný. Ta knihovna za schodiště. Má nějakou no jinou barvu, viď? Tady hlavně vidíš jako, že to někam pokračuje. A nemůžeš se tam dostat. Zatím ne. Ale správně si vydedukovala, že tam se asi k něčemu dostaneme. Tak, momentem už zde nikdo nepláče, takže buď je to všechno mrtvý, čemuž tady nevěřím. A nebo se to schovává. A nebo je tady trochu jiný osazenstvo? Nestraš. Ty mi zrovna vyhovovali, ty mi i celkem šli. A tak... Jo, prdela. Líbil se ti tam ten, co po tobě flusal ty věci, ne? Ne. No, ale stejně jsme tušili, že se ti tak nějak jako vnitřně líbí a proto jsme ti tady sem dali rovnou dva. Do prdele, kurva drát! No. Tak chceš vidět, jak tuhle část dělá profík? Úplně stejně, jak tam ten začátek, ne? Tak tady už se to trochu dá, ale prvně se musí zbavit těch flusačů. Ale je to tak trochu zbytečný. Je dobrý tam prostě jenom běhnout, sebrat věci a projít dál. Už mě zrovna tyhle ty slečny i bavilo jako mlátit. Tak já ti to pak dám, předám, až tam budou zase slečny. To je to blbý, já vím. Chci se prát s holkama, mě to jasný. Hala, nepotřebujem k tomu ani to bahno. A v téhle země. A je to bahno ani ty bikiny. No, v téhle země. No to by to bylo zajímavější. No, to by. My jsme tam za chvilku měli místo bahna sochy. Jo, dámy, já tady jenom proběhnu, no. Mnou se vůbec nevzrušujte, já jenom jdu kolem. Tak doufám, že prachy nebude mít nějaký ořeš prut. Nebo tam má někdo dole. Asi jo. Ne, abychom měli už dost. To asi budu muset zkusit nějak zabít. Měli jsme relativně dost. Cože? Tohle nebylo fér, pane. Já jsem vás měl seknout, když jste padal. Tak to v téhle hře chodí a tak to taky si vyžaduju, prosím. Ne? Tak jsme na to zvyklí a tak to taky bude. Že? A teď mi půjde dozad ještě další jiný gumto, jo? Oni tady ti... Píchači. Ty vole, tak teď jsem neviděla vůbec nic. Synchronizované plavání. Au, to nebylo hezký. Synchronizované píchání.
Ano. Trochu. Ale nabrali jsme nějaký lahvičky, což je super, ale pořád by mě zajímalo, kde jsou ty prachy. Doufám, že to nemá nikdo tam dole. No tak tam, když zabiješ toho ořeš ječmena, tak já si holky klidně dám. Dej si to s holkama, jo. S holkama si to vyjasním já, to je v pohodě. Tak já to zkusím tady s tím. Jo, ten má naše prachy. Tak, to by bylo. Se koukneme, jestli nám tady nechybí nějaký věcky, co bychom mohli sebrat. To bylo? To je jenom nějaká věc před kamerou. Byla nějaká světelná anomálie určitě. Jak valí. Ty vole. Tak má namakaný hodnice sol. Když ženský jsou tady nehmotný, když jsou tak no, přece. No jasně. Se musí poradit sám. Neboli ty knížky. Musím. Dal mi jinou možnost. Jak jede, frajer. Jak jede. To je jak naše kočky, když škrábou na dveře a chcou se někam dostat. Aha. Víš, jak jedou těma patřičkama obouma naraz? Jo, ano. Tak jedou taky touhle rychlostí. Bacha! Já už jsem na něj byl připraven. Ale teď jsem nebyl připraven. Au. Na tu knihovnu, viď? Já se bojím, že po mně půjde i ten... No jo, no jo. Ty budeš flusát? Ty, hajzle. Jsme se nedomluvili. Ty jsi měl tam zůstat a pěkně leštit si svoje železo. Já se schovám za tohle a mělo by to být pohodě. Jo, leště si svoje trubky. Mhm. A ty, hajzle, ty dostaneš. Jo, počkej, to po mně neflusalo to okno. Hola. Tak jo, vezmu to z kratší zbraní. Bacha na okno, jo? Tak. Máme tady pár dobrých už předmětů na vylepšení zbraně. Což je fajn. Jakoby na vyšší úroveň zase. To by mělo být asi vše. No, jak k takovýhlemu průseru přijde taková nevinná knihovna? No jo, musíš mít páničky, kteří konzumují nečistou krev, která je plná parazitů. Mm-hmm. No a musí se z nich stát upíře. Co to bylo? Pak, že to nelítá. Oni lítají jenom, když se jim chce a moc často se jim nechce. Ještě jeden tam je. No, ale ještě musím dorazit. Král, jsem bráno. Nejsem si úplně jistý, jestli jsou to vrány, ale může být. Ale myslet si to můžou. To co pár. Ty víš? Dobře, tak tenhle si myslel, že je vrtulník. Co to do prdele je? No nemá hlavu, no. To nejmá mezi rukama. No, tak ruce má svázaný, předávám zase zpátky. Okej. Okay. Ruce má svázaný a drží si hlavu, aby ji nikde nenechal. To je příšer, když si zapomeneš hlavu. Mhm. Třeba na nákupech v košíku. Aha. Ty svině, ty jsi byla takhle blízko, jo.
baka potom, ty, co mají hlavu v rukou, tak mají takovou špatnou tendenci, že když zařvou a ty seš moc blízko, tak seš stanutá. Aha. A občas to spamujou. Vidím, dobrý. To nebylo vůbec špatný. No, tahle zbraň není vůbec špatná. Ale slyšela jsem, mohla si vervat střeva. Sice trochu zaprášený, ale byly tam. Utlačený tím korzetem. Tamhle vidím něco samolet. Přes ten stůl asi nedám, ne, veď, Borko? To asi ne. Hej, vola. Hej, vás je, holky. Pokud jsi všimla, po pravé straně byl ještě jeden, co po tebe bude flusat. Nevšimla, okej. Okay. Tamhle zmetek. Jak my to tady vyřešíme? Zabijeme židli prvně. Protože ta židle je tady ta největší svině. No tak samozřejmě. Může za celou tu výpravu těch popravčích sem. Za celý masakr, který tady proběhl. A jo, jinak jsem to nedopověděl o těch blechách na začátku. Že ty sem přilezli až po tom, co tady proběhl ten masakr. Sejou si tam krev, protože jí bylo všude dost. Jen tak v klídku si hopsám, sejou krev. Ty kurvo jedna, flusací. Povno. To bylo drsný. Tak zdrhej hlavně. Co to jako kurva bylo? Tě prostě probodla. Tě nedá pokoj. Proč já bych za tebou chodil, já na tebe můžu pusnout. Zdrhej. Ale on už snad je, ne? Už asi jo. Ty vole, do prdele, to byl blbej nápad. Tě vzdychá. To mě teď nezajímá, truhlička. No. Katovy rukavice. V popisku je vyloženě napsáno, že jakoby vysílají duše. Nikdy mě nebavilo tak kopat do knih, tak jako zde. Ty rukavice jakoby přivolávají duše popravených a tady na tom hradě se ty rukavice používaly pro zábavu, protože bavilo, jak se tetelejí ve vzduchu ty duše. A mě baví kopat do knih. A mám až bedničku. Vím. Ale nějak jako furt nevím, kde tady kdo vzdychá. Možná bude v jiné části. A tohle to je to, co se ti líbilo, ne? Když jsi to viděla na mě. Nevím, je to možný. Tak, kam teď? Teď zpátky ven, tohle je jenom jakoby... na pokládek.
A vlevo. To je jako si mám hopnout dolů, jo? Ale ne úplně dolů. No. Já jsem se ptala, jestli dolů. A já jsem říkal ne úplně dolů. Až potom, co už jsem skočila. No, protože mě nenapadlo, že budeš skákat úplně dolů. Prosím tě, já to proběhnu, no. Jo. Užij si cestu. No jo, no, já za tady můžu, ten bungee jumping mě vždycky bavil. No, ale tak já aspoň vyzkouším náš nový obleček. No je sice o něco slabší, ale tady na pokačku by se docela mohlo... Jo, Gauss se ti směje. No jo, no. A nebo mě. Tak to už je taková tradice. No. Já a skákání, jako. To je úplně jasný. Ale... a nemáme ještě něco na makovice od toho? Ale to najdeme až později. Ale jinak jako určitě dobře. Jo, jako můžeme si tohle dát pryč, jo? Ne, má vysoký čelo. Okay. Tak zase tohle, nebo chceš cylindr k tomu? Cylindr vypadá dobře. Tak jo. Brýtro, brýtro. Tam procházím, musím do práce. A kde my si naberem ty prachy? No tam, kde jsi skočila dolů. Čau lidi. Dá se to někudy tam dostat ještě? No jistě. Tudy, kudy jsme tam přišli. Dobře, no. Tak jo. Tak pojď. No fuj, vidíš to, jak tam ty prasata čůraj. Aha. Tak děti. Je tam úplně žlutej sníh. Nikdy nejste žlutej sníh, není to citronová zmrzlina. Není to citronová přesně. Zvlášť, když je to dlouho opuštěný hrad plný přízraků. Jak se myslíš, že oni jsou na tom zvětšování? Já si myslím, že jim to jde stuha. Dobře, takže si myslíš, že ty žlutý fleky jsou od zubní pasty, jo? No. Tak jako když se ten ledvinový kámen dostane ven. Tenhle měl naše prachy. Mm-hmm. Tak mám to projít dál? No tak minimálně jako tyhle lokace, když nechceš, abych někam spadla. Jo, pak můžeme jít sem. Aha, tak tam jdem. Ne, ještě jdem sem. Třeba spadnu já zase, jako nikdy nevíš. Stát se může všechno, protože tady... Aha. Co bude? Au. Au. Tak jo, tak to budu muset asi vzít. Prejže jako Wii. Proběhnout. Tak. Prej má rád Nintendo Wii. Jako nevěděl, co mu koupit třeba k Vánocu, víš? Jasný. Ne, tak to nebylo, že má rád Nintendo Wii, ale on už, jak ne, je mu zima... Ne, Wii U říkal. Jo. Jak je mu zima, tak nedokázal říct takový to. Uuuuí! Uuuuí! Jasně. A tohle poznáváš? Uuuuí! Jasně! Tak. Tak jsme došli, ahoj babi. Doufám, že teď nás nezabije ten hajzl. Padající záchod je vždycky svinstvo. Jo, jinak tady snad by už nikdo bejt neměl. Takže jestli si to chceš přezít. To až pak dál. I když já si to možná pak převezmu, když nad tím tak přemýšlím. Jasně, uviděl, kolik máme peněz. Tamhle se něco hýbu. Viděl, kolik máme peněz. Tudy se jde takže... dál, zatím jde na druhou stranu. Takže tam prosím tě laskavě jako nelas, jo? Není dobrý nápad.
tady něco bude, ale je to bezpečný. Jestli víš, kam tím mířím. Ne. Nebrání se to. Tak si... Dobře, tohle se asi brání, ale to nebylo součástí plánu. Zkrať se méč. Tady. Jo. Tak to taky mohla prvně trefit. Aha. Jo, jinak když to dlouho nebudeš trefovat, tak on zmizí. Já to trefuju, ale ta zbraň mu hovno ubírá, jako jo. No. Černý. Ještě jednou. Co to máš za zbraň, prosím tě? Mám Ludvíkův svatý meč. Za prvý to trvá hrozně dlouho, než to něco udělá. A za druhý mě to uráží. A za druhý mě to uráží, ano. Přesně tak. Jsem ráda, že to víš. Mhm. Tak ono, kdybys neměla staminu úplně dole, tak by to taky šlo líp. Pojď, děťa. Tak, kam zde? Tak, teď můžeš jít doprava. A tamhle byl průchod. Ne, tady už jsme byli. Tady doleva. Tamka? Mhm. To prdele, tady zase někde bude ta potvora. Tady v klidu zatím. Ještě to nevěřím. To nevím. Dal jsem ti nikdy nějakou špatnou radu snad? Tady? Kam tady? No slyšíš něco, ne? Ježiši, ne. Tak mám ho vzít. Má červený oči, je silnější. No. A bacha, běží na tebe. Já vím. On si chce jenom hrát. Tu máš, hajzle. Jo, tohle je ta moje zbraň. Jinak tady je to docela vtipný. Co? Ještě dva další si tam přeletěli, když to sebereš, víš? Pro velký úspěch opakujeme. A tohle vypadá... Máme dvojitém vydání. Tohle vypadá jako samička. Ne. Myslíš podle těch kousů? Ne, myslím podle toho, co to má mezi nohama. To mají všichni. Ale v takovýhle zimě... Prostě takový jako malinkatý věci mrznou a upadnou. Ne, to byl ocásek ze zadu, to je vidět, to je ocásek. Ano. Aha, tak nic. Tak jo. Jinak tady bych si to asi stejně převzal potom já. Mhm. Proč se mi věří, že zase skočím někam, kam nemám? Mhm. Tak já jsem tady jaký za začátku spadnul, než jsem věděl jak na to. Třeba spadnu i teď? Jo, jinak tady jako nic extra zajímavého není. Ale tahle lukačka se mi líbí. Že jo? Mhm. To je škoda, že už jsme na konci, viď? Fakt. Mm. Oh. A kam se vydáme zítra? Zítra ještě to promyslím, ale možná do zakázaného lesa. Už jsme to trochu načnuli. Že jsme tudy probíhali do té Josefčiny kliniky. No. Otázka je, chceš projít tímto obloukem hned, anebo si proměníme prachy za věci? Takže je tam nějaký velký průser, když se takhle ptáš, jinak by ses neptal. Mhm. Vidíš, tamhle vzadu to vypadá jako trůn. Aha. Máme tady někde kukátko, já nastavím kukátko, pokud už jsme ho vzali. Jo, už bysme ho měli mít. Nemáme kukátko, musím ho přehlíd tady. Monokulár ty kukátko. Jo, tamhle je trůn a na něm něco sedí. Aha, takže průser, dobrý. Ale tak není... běž první jít prachy. OK, ale není to král, to co na něm sedí. Ne, je to nějaká potvora, to je mi jasný.
No, potvora bych úplně neřekl. Tak je to potvorný král? Není to král a není to ani potvora. Tak je to otvor potvor. No, já ti to pak předám, ať se ho vyzkoušíš. Otvor potvor. Co Gausy, přidáš se potom, když nám to nepůjde? Tak, co si vylepšíme? Tohle... Životy. Potřebujeme nějakou vitalitu, nějaký skill a ještě máme najednou? Tohle nechceme. Tak ještě jednu vitalitu. Nemáš to objevený? Aha, tak nic, no. Tak to budeme muset zvládnout sami. Farewell, good hunter. Tak. Doplni lahvičky. Jo, já jsem chtěl ještě vylepšit zbraně, ale... Vylepšit zbraně? Ale já to spíš udělám tak, že si proměníme tuhle spoustu věcí na prachy, jo? Máme už toho docela dost. To možná i nějaký level dá. Budeme muset nafarmit láhvičky před příštím streamem. No. To víš, já jsem s nima hrozná. A jich vypotřebuji 20 na dvě potvory. A tak nakonec si přišla na to, jak to funguje. Co, vylepšíme spíš tu tvojí nebo tu mojí? Kolik máme? Jo, jako teoreticky můžeme vylepšit o jedno oboje, tato, ta moje je o jedno slabší. Tak obě. Ale teď spíš, no, takže takhle a dál vylepšíme ještě tu tvojí o jedno. Dobře. Jo, no zase se bude hodit, ta moje je dobrá na některý místa, ta tvoje zase na jiný. Já tu tvoji se nechám teďka, jestli tam bude nějaká takováhle potvora akorát a pak už jdu zase domů. Dobře. Very well, let me... Tak, vylepšíme se aspoň dvakrát ještě a zbytek dáme do lahviček, ne? Ok. Já si myslím, že lahvičky tam nějaký i budou v bedně. Nejsou. Jinak by se nám to doplnilo už. To si všechno vyplejtovalo už. No jo, no. To jsou ty alkoholici. Farewell. Opilá krví. Opilí ve vířivce. No, nemáme žádný. Aspoň takhle. A asi ti tam doběhnu, ne? Ono tam bude zase cesta od spoda až nahoru. Já už si to pamatuju trošku. To bylo kde? Tady? Ne. No a ještě totálně lamácký dotaz. Proč tři náhrobky? Každý do jiného světa, nebo... Každý do jiné části toho světa. A ten poslední, který tam je, ten je vyloženě na snovej. Ten rozpadlej. Jo, je to jakoby na lokace. Jedno je čistě na Jarnhem, jedno je na takovou tu zalesněnou oblast a jedno je pro skrytý věci. Skrytý místa, kde jsme měli ten Jahargul. Jo, jinak připrav se na to, že minimálně o jednu lávičku přijde po té cestě, pokud to nechcem celý probojovávat. Protože... Jsi s ní chtěl zapančit. To tak úplně jako ne. Ale teoreticky bych se mohl schovat chvilku tady a oni by mohli ztratit zájem. Už si vyblednul. Já vím, já spíš jako aby oni už po mně nechtěli jít. Dobrý, dobrý, protože on když tady proběhneš a vlezeš na ten žebřík. Vidíš jaký to je? No, slyším, že chrápe, takže ten už asi nebude. Tak on po tobě fluše a tobě to ubírá staminu a životy. Aha. A
ty když doběhneš až nahoru, tak se může stát, že než dolezeš až nahoru, tak tě schodí z toho žebříku, spadneš dolů a zabijou se. Šikovné. Jo, a třeba to zvládne jako dvakrát, třikrát za vteřinu, jo. Občas. Šikovné. Jako to jsou opravdu produktivní zaměstnanci tohle. Je to knihovník, je to ochranka. Au. To bylo divné. Au. Au. Ale tentokrát jsem to nebyla vidíš já. Vidíš tamhle ten mastný flek dole? Ano, vidím. Se jako stane, tak ještě jednou a tentokrát snad lépe. Ten výtah je neskutečně pomalý. Mám nějaký déjà vu. Zdá se mi, jako bys to před chvílí už jednou říkal. Já se tady koukám na tresky, víš? Na tresky. Na tresky, ano. Mají tady velkou zásobu ryb ve výtahu. Mhm. Velkou zásobu tresek. A knih. Nechoď tam, jdi pryč, jdi pryč. Dostaneš. No, vidíš, že to jde. Musíš na mě koukat. Znervozňuje mě to, když lezu po žebříku a nikdo na mě kouká. Já na tebe nechci koukat, já ti chci udělat něco jiného. Si chci zapíchat. Bude se ti to líbit. Jak z toho? Tak nic. Nějaká urejchaná, ne? Ale chce. Matik. Ale uvidíme, my ho stejně na Gaussi na poprvý nedáme, tak to klidně zkus. Ono tam se to dá proběhnout poměrně jednoduše. Takže myslím si, že čas na to bude, než my to porazíme. On ten Logarius mě moc nejde. Sakra, teď jsem ti vyzradil, co tam bude. Nějaký logaritmus, no. Logaritmus. A jestli jsi poslouchala dobře, tak víš o koho jde? O příbuznýho rytmusu. Mare. No proč je to logar a rytmus? Ne, logarius. Au. A to je fakt nepříjemný.